jak asi většina z vás může předpokládat, já jsem se zabýval simulačními aspekty tohoto vývoje, nikoli vlastní konstrukce dílu, ta byla dána, ta byla neměná, vývoje od formy, od vstřikovací formy. Já přeskáču věci propagační a půjdu hned k prvnímu bodu. Na začátku v časovém horizontu, kdy byla konstruovaná vstřikovací forma, byla udělána první analýza, respektive soubor prvních analýz. Tyto analýzy byly udělány s materiálem grillami, tyto polyamid 12-20% skleněných vláken, to je důležité. A z proměněv ten moment neznámým indexem toku taveniny, protože běžně v databankách není. Byla použita technologie, která je doporučovaná výrobcem s tím, že samozřejmě během těch analýz byla částečně modifikovaná. Pro jakousi názornost zde probíhá plnění, abyste možná lépe trošičku viděli, o jaký dílec se jedná. Je jasné, že tento dílec obsahuje, zahrnuje teda jak tenkostěnné oblasti relativně, tak oblasti silnostěnné, tak oblasti vysloveně kumulace materiálu. To bude návazně celkem důležité. Tak, po vypracování analýz byly konstruktérovi vstřikovací formy poskytnuty klasické simulační výsledky od posouzení polojistoty v toku, návrh dimenzování v toku, posouzení temperační soustavy, drobný návrh úpravy temperace, orientační technologické parametry, o tom budeme mluvit vícekrát, samozřejmě velice důležitý průběh plnění a odušnění, klasické výstupy, analýz, různé napětí, rychlosti a tak dále. A potom, asi to nejdůležitější, deformace výsledného výrobku. Tak, pár obrázků k těm bodům, které jsem teďka řekl. Zde, v tomto místě, dochází k nahromadění materiálu, tak jsem tam doporučil zavést menší temperační věž, protože toto nahromadění materiálu dělá celkem paseku, ale nutno říct, sice možná situace se trochu zlepšila, nicméně prostě kumulace materiálu je kumulace materiálu, vždy se jenom temperaci nepodaří negativa této skutečnosti překonat. Tak skleněná vlákna, ta zde pochopitelně hrají významnou roli, protože, jak dále uvidíte, mají dosti zásadní vliv vedle konstrukce, vedle polohy v toku případně, mají zásadní vliv na deformace. V této oblasti je velká orientace v tomhle směru, ve směru proudění, tak i v této oblasti je zvýšená orientace ve směru plnění, zvlášť se v těch místech, co nevidíte, tam, kde je zálisek. Tak toto já přeskáču, střední část, povrchová část, nebo blíže k povrchu, jak to vypadá. Zastavím se chviličku u těchto výsledků. V oblasti v toku skleněná vlákna jsou poměrně chaotická, ale velké procento je kolmo na proudění nejspíš vlivem dotlaku. Byť krátkého, nicméně tam ten dotlak zahraje jakousi roli. V oblasti hlavňové, tady je navíc zálisek, skleněná vlákna se převážně orientují tak, jak je to běžné, ve směru proudění a zde v tomto místě, kde jsem už před chvilkou říkal, že dochází k nahromadění materiálu, tam vzniká docela slušný chaos ve směru vláken. Takže jak míra orientace je dosti rozdílná, v
tomto dílci, tak samozřejmě i ty směry se liší podle polohy na tom rámu pistole. Tak. Říkal jsem, že nejdůležitější byl pochopitelně deformace, protože jde o to, aby ten rám neovlivňoval střelbu. Je-li to možné, já nevím přesně. Ale jak vidíte, kdyby to dopadlo tak, jak na tomto obrázku, tak tady vzniká z mýho pohledu pochopitelně hezká deformace ve směru osy Z a zároveň ten U profil se nám uzavírá. Tyto dvě deformace se ukázaly jako nejkritičtější. Jo? Mimo jiné, i když zde bylo použito více výpočtů, bohužel tyto deformace přestupují jakési okrajové hodnoty přípustné, přestupují tedy tolerance. Jo? Zase je to výhoda, kdyby se takhle prohlo, možná bychom nebyli někdy po tomhle pistoli zastřeleni. Tak, pojďme dál. Tady je zase trošku lépe ukázáno, jak se nám ta pistole pěkně svírá v tom u profilu. Samozřejmě tu jakýsi násobek toho reálního svírání, ono to je v desetinách milimetrů, ale ty desetiny jsou větší než tolerance přípustná. Můžeme jít dál, pokud by byla zafixována, pokud byl rám zafixován zde v této střední části, tak oba okraje nám jdou směrem dolů a opět ta deformace je vyšší než přípustná. To samé platí i při fixaci a sledování deformace v X směru, to znamená uzavírání toho u profilu. Takže bohužel ty první analýzy přes neskorou mojí tej snahu dopadly tak, že není možné splnit všechny tolerance zadané na výkrese. Tak, pojďme dál. Poté se dokončila konstrukce formy, dokončila se výroba, udělali se první testování, to myslím, že vycházelo jakž takž, ale při rozběhu sériové výroby se ukázala zajímavá věc. Při teplotě taveniny, kterou já použil a neměl jsem moc důvod ji měnit, a ta teplota taveniny byla teplota doporučovaná výrobcem tohoto materiálu, nešel rám vystřiknout. Musela se použít mnohem vyšší teplota taveniny. O tomto rozporu vám potom pan inženýr Zeman na závěr řekne pár slov. Já můžu říct jen tu věc, že se ukázalo, že bohužel grylamid má obrovský rozptyl indexu toku taveniny a rovněž se ukázalo, že výrobce trvá na svých viskozitních datech a nehodlá diskutovat o případné revizi. Bohužel. Teda. Nicméně pro mě z toho plynul druhý úkol. Ano, přijmeme tu tento fakt, jo, a udělal jsem druhý cyklus analýz, kdy jsem použil data použitá v Plastform servisu. To zná poměrně vysoký vstřikovací tlak a jakási úroveň do tlaku. Toto je jenom vývoj tlaku během plnicí a především do tlakové fáze a v fáze chlazení, to není zajímavé. Tu tenhle obrázek dokládá, že k maximálním propadům dochází v této oblasti a zde zase samozřejmě místo, kde se nám nahromadil materiál a to zrovna není moc dobré místo pro stabilitu toho rámu. Výsledkem byly docela
možná pro někoho zajímavé, pro někoho celkem pochopitelné, velmi podobné deformace. Nezlepšili se, ani se nějak výrazně nezhoršili, prostě podobné deformace, co se týká směru a co se týká nedodržení tolerance, v podstatě zhodné. Proč k tomu tak je? No, že v podstatě u tohoto dílu deformace jsou dány konstrukci dílu a z hlediska technologického materiálem a přítomností skleněného vlákna. Takže ten technolog zase až tak moc tím neudělá. Úkolem technologa, tady jak se ukázal, byl především to vůbec vyrobit. Tak. Zde zase některé výsledky, deformační fixace střední část a vidíme, že k prohnutí je podobné. Co se týká svírání toho u profilu, opět se nerozevírá, ale zase se svírá v hodnotách podobných. Tak. Tím bychom mohli skončit. Ale je tu ještě jedna možnost. Ano. Co když přece jenom se mýlíme? Co když, ještě tady bych měl říct, aby bylo dosaženo těch patřičných tolerancí, bylo nutno vyrobit přípravky, chladící přípravky na dosažení tolerancí požadovaných, což je samozřejmě určitý zásah, nepříjemnost, zdržování, další náklady a podobně. Použil jsem návazně jako třetí krok systém Varimos, abych doložil nebo vyvrátil za skutečně tyto chladicí přípravky jsou nutné, protože systém Varimos slouží k objektivizaci nejen technologických, ale i konstrukčních a dalších dat, ale ty tady, jak bylo řečeno, se nemohly měnit. Kdybyste o tom systému Varimos chtěli něco více vědět, u stolku vám rádi o tom něco řekneme. Takže důvod použití třetího kroku je jasný. Pracoval jsem z virtuální části, pochopitelně toto já přeskáču, to je trošku vysvětlení metody Varimosu, tak ti vás teďka nebudu zdržovat. Tak. A půjdu rovnou zase k našemu rámu, kde vysvětlím, jak jsem zhruba postupoval. Použil jsem variaci nejrůznějších technologických parametrů. Variaci doby plnění, variaci tady té kritické teploty taveniny. Když je tady číslo 285 a tady 25, znamená to plus minus 25, to znamená, ten systém varioval mezi 260 a 310 stupni, tedy v rozsahu, který vlastně byl používán. 260, to, co doporučuje výrobce, a kolem 300 nebo případně nad 300 stupňů teplota, která se osvědčila v lisovně. Jo? A plus další variace doby dotlaku, velikosti, případně průběhu dotlaku a nakonec jsem varioval i teploty temperačního média, i když víme, že pokud tu máme 20% a více skleněných vláken, tou teplotou žádné zázraky neuděláme. Jo. Ještě musím říct něco jiného. Toto byl rozsah technologických parametrů, které systém by varovat, ale ještě jsem musel mu zadat, k jakým výsledkům se má dopátrat. To znamená, že při téhle fixaci jde nám o to, aby v daném směru, v naznačeném to směr osi Z, byly nalezené takové parametry automaticky, aby tento průhyb byl co nejmenší. To samé, co se týká ono svírání, zde máme fixaci, a na čtyřech místech
měříme, jak se nám bude při variaci těch parametrů ten U-profil, pokud tak zjednodušeně můžu říct, svírat. Byla tu, myslím, ještě jedna hodnota zadána, a to je délková hodnota a vzdálenost mezi jedním otvorem, druhým otvorem, abychom tady ještě pojali do výpočtu nebo zachytili nějak tento směr, tož byl v tomto případě Y-nový směr. Tak, toto byly jakési vstupy, ten systém to zpracoval a na závěr nám dal určité rezultáty, určité výsledky. Tak, první věc je, ano, používá lisovna správně tuto vysokou teplotu, bez ohledu teďka na to, že byli donuceni, aby to vůbec vyrobili, anebo ne. Ten Varimos nakonec ukázal, že ano. Že byť neměli tyhle prostředky po ruce, tak velmi správně nastavili vysokou teplotu, a to z důvodu rovněž jednoho hlediska, na které jsem předtím nedbal poněkud. A to je vnitřního napětí. Jo? Máme tady rám, kde nám kolísají tloušťky stěn, a to napětí, kdyby bylo příliš vysoké, tak může způsobit určitou nestabilitu rozměru během životnosti toho dílu. Jo? Takže to je samozřejmě nežádoucí a nutno říct, že skutečně správně zvolili z tohoto pohledu vyšší teploty, tady ty dva puntíky jsou nad sebou, kdežto když se ta teplota snížila, tak se nám úplně všechno rozjelo, napětí nám vzrostlo. To znamená, že ten materiál vlastně tu vysokou teplotu vyžaduje. A jak to teda, že výrobce zadává jakési výrazně nižší teploty pro střikování? Je to zvláštní toto. Dále, jo, optimalizované, co se říká teploto, teďka nejdůležitý, ale čeho bylo, co bylo doloženo, a to je velice důležité, že přes veškerou snahu i tohoto systému se nepodařilo deformaci ve směru osy Z a deformaci ve směru osy X natolik snížit, aby chladicí přípravky se mohly vypustit. Ty deformace byly zase poměrně podobné. To jsou jakési redukované deformace ve směru X teďka. Tak. Já bych si dovolil zhrnout tyto tři body. Takže nejprve první analýza, základní podklady pro konstrukci formy. Druhá analýza reagovala na reálné podmínky střikování. Další analýza, tentokrát Varimos, v podstatě posoudila všechny možné netechnologické varianty a přišlo se na to, že skutečně chladicí přípravek je nutný, takže ta volba jeho výroby a konstrukce výroby byla správná a že nelze za žádných okolností dosáhnout toho, aby některé, ne všechny samozřejmě, některé rozměry byly v tolerancích. Ty deformace samozřejmě se trochu lišily, ale ne příliš. A to proto, že byly v podstatě dány materiálem, obsahem plní, vtedy skleněného vlákna. A to asi z mého pohledu, simulačních analýz je zhruba vše, co jsem mohl pro tento vývoj podniknout. Takže... Máme tady nějaké otázky. Nepomohlo by použití dlouhých skleněných vláken? Zkus to odpovědět, takže přidám. Na toto se mi odpovídá těžce, protože materiál byl
předepsán. Je pravda, že dlouhá skleněná vlákna, a se možná někteří budete divit, snižují stupeň orientace, protože oni jsou normálně zapletená, jo, do sebe. Ale zda by skutečně pomohla nebo nepomohla, možná trošku ano, nevím. Ale doložit to nemůžu. Kdybych to věděl, tak nemusím dělat výpočty. Že? Tak řeknu, ano, vidíte to tak 100% to vyjde. Myslím si, že by možná trochu pomohla, ale to je takovej odhad. Tam byla to ta stavá. Kolik? Kolik parametrů Varimo spočítal a jak dlouho to trvalo? Ten obrázek jste viděli. Já to z hlavy nevím, těch variant je strašně moc, jo? Ale to bylo, já tam zkusím vyklikat to nazpět. Zde vidíte, které parametry jsem varioval. Já to můžu přečíst, dobu plnění, teplotu taveniny, dobu dotlaku, dobu chlazení, velikost dotlaku, jak v různých stupních případně, a všechny čtyři temperační okruhy samostatně, ne jako jeden celek. Samozřejmě tady lze si vymýšlet další desítky možností, ale taky se chceme skutečně v reálném čase dopátrat nějakých výsledků. Jak to asi dlouho trvalo? Trochu to mohu ovlivnit tím, že počet těch výpočtových variant sám omezím anebo přistoupím na to, co systém navrhuje. Tam vzniká nějaká matice, z toho se vyberou logické varianty, kdyby se dali všechny, to by bylo 1000 variant. Jo? Ten systém sám vybere vhodné, já to odsouhlasím nebo neodsouhlasím. Myslím si, že tu šlo o 17 výpočtů, jo? Což je takový, ukazuje se, rozumný počet. Jak dlouho závisí to na složitosti problému? Toto mohlo trvat tak okolo jednoho dne asi. Ten systém počítá poměrně rychle. Jo? Takže to je taky podmínka vůbec použití tady těchto výpočtů. Takže lze ho používat. Proč zatím není používán? Přece jenom bych asi musel použít vyšší ceny. A kdybych já použil vyšší ceny, tak vy byste mi odmítli. Takže... Tak to už bylo komerční vyjádření, nikoliv technické. Jestli to taky stačí, důležitý. Děkuji, děkuji kolegu Gabrielovi. Já jenom ještě bych chtěl krátkou zmínku k těm dlouhým skleněným vláknům. Vemte prosím v potaz, že, to je, že se jedná o vzhledový díl. A jak už tady bylo řečeno, vzhledový díl ne úplně odpovídající těm požadavkům na technologičnost konstrukcí výčinku z termoplastů. A abychom u kompozitu polyamidového vlákny obecně dostali dobrý povrch, musíme vstřikovat vysokou rychlostí. A tady tu rychlost nedosáhneme. Na ten krátkých fůzovkách, drahách a s velkými tlouškami, nebo s velkými rozdíly tlouštěk, kde ta tavenina mění směr a rychlost. Takže tady bylo velké nebezpečí vzhledových vad, což samozřejmě si u tohoto dílu nemůžeme dovolit. Takže já ještě jednou poděkuji.